Já vás vítám u dnešního vlogu. Za mnou je naprostý výbuch, protože se balím právě do Itálie. Nebo takhle, už jsem se balila včera večer, ale potřebuju dneska ještě si pořádně dobalit. Letím totiž do Itálie na skoro celý měsíc. A ještě jedeme na hory, takže se asi dokážete představit, že prostě nasoukat zimní bundy, kabáty a všechny možné boty zimní, které jsou docela dost objemné, tak je to trošku něco jiného, než když si vezmete v letě dítěrné šatičky a sandálečky. Takže já tady mám, prosím vás, 3 kufry, 2 větší, 1 menší příručák. A ještě jsem si dneska byla, prosím vás, vyzvednout bundičky a takovou hezkou kombinézu od Sportalmu. Jinak omlouvám se, sousedi stále rekonstruují a stále budou a já jsem strašně ráda, že už z tohohle odjíždím, protože už mi z toho začíná hrabat, jelikož to tady je už snad 3. měsícem. Prostě už před Vánocema to bylo celý leden, teď prostě to bude i celý únor a budou to dělat prý až do dubna. Teď mi akorát přišla zpráva, že čtvrtek, pátek budou brousit koupelny nebo něco takového. Takže jsem ráda, že tady nebudu a že si konečně od tohohle hluku odpočinu v Itálii a jsem za to fakt ráda a doufám, že až přijedu, tak už toho hluku tolik nebude, no ale prostě oni tam prý jako rekonstruují celý byt, když je to novostavba a asi tam mění dispozice toho bytu, že bourali zdi a jsou tady celkem malý koupelny, tak si myslím, že jako bourali všechny ty koupelny a že je jakoby předělávali, teď stavějí nový ty zdi a třeba zvětšovali ty koupelny a možná vybourávali ty kachličky, mění podle mě i podlahy, prostě úplně všecko, co se dá změnit na novým bytě, tak to měněj. Takže předpokládám, že tohle, protože jinak jako nevím, co se dá dělat skoro půl roku, no, v novostavbě, kde vlastně vůbec není nic zařízeného. No, takže já jsem vám ještě chtěla ukázat, co teda mám krásného, vybalit to a zkusit to hlavně narvat do těch kufrů, protože už teď jsou plný. A já ještě tam potřebuju narvat 1 kombinézu, 2 bundy a 1 moonbooty. A já nevím, jak to udělám. Fakt nevím. Tohle to všecko. Jdu ještě tady vybalit s váma. Tohle ještě. Začneme tady taškou ze Sportalmu nebo David Sportu. Byla jsem v pařížský, nebo kousek od pařížský to vlastně je. Mám krásný nový overall na lyže. Od Sportalmu ještě nemám. Je takovej světlou lince růžovej a myslím si, že bude úplně super. Já jsem si ty overaly celkem, nebo ty kombinézy oblíbila, protože víte, že mám takovou tu růžovou od Goldbergu a ta vypadá úplně krásně. No a tak se mi tam líbila i tato sportalmka, tak to potom ještě na mě určitě uvidíte, tak to jsem si vybrala. A potom tady mám takovouhle bundičku, která je vlastně v té podobné nebo ve stejné barvě, je to úplně stejná vlastně ta kolekce. A říkali jsme, že si to vezmu na to, protože ty kombinézy, jak jsou hodně na tělo a jsou takový jako, tohle je celkem taková lehoučka teda, to ta od Goldbergu se mi zdála teplejší. Tak jsme říkali, že si když mi bude zima, dám na to ještě takovouhle bundičku, abych to prostě měla, aby mi bylo teplo. Takže mám takovouhle sadu ještě s bundou, ale ta bunda je super, že ji klidně můžu potom nosit i samotnou. Mám takový ty černý kalhoty, ty černý šponovky, tak ty když tak si k tomu taky můžu vzít a mám delší outfitík s ní. Tak ta vypadá super. No a nebyl by to zimní outfit bez moonbootu. Vybrala jsem krásný. Vybrala jsem tyhle ty s tou kožešinkou. Já už několik moonbootů mám, ale tyhle ty s tou kožešinou ještě nemám a strašně se mi tam líbily. Myslím si, že se budou právě hezky hodit, jak je to takový černorůžový a vlastně většinu těch bund, co mám, nebo i ta kombinéza, tak tam mají vždycky nějaký černý akcenty a tak si myslím, že se to bude hezky hodit. Vlastně i nejenom k tomu lyžařskému, ale obecně prostě k nějakým
a zimním outfitům, který tam budu nosit na těch horách. Takže moonbootky jsou mega, mega cute. Neskutečně pohodlné botky. Kdo jste ještě neskoušel, tak vůbec nevíte, o co přicházíte, protože jsou to nejpohodlnější a nejteplejší botky. A hlavně vůbec nesmekají, protože mají speciální tuto podrážku s takovými jakoby přísavkama, dejme tomu. Takže i když jste na ledu, tak prostě se vám to nesmeká. Je to fakt jako hodně dobrá bota, hlavně právě třeba na hory, když víte, že budete chodit ve sněhu. A tak, takže tyhle ty roztomilý z kožešinku, tak to mám radost. David Sportu mají spoustu různých jiných, měli tam hezký růžový, pak i takový třpitkatý, jak černý, tak i zlatý, stříbrný, no různý barvičky. A pokud se chystáte na hory, tak rozhodně doporučuji na nějaký mrknout, protože já jsem jako úplně obsest s nima a no, takže mám další do sbírky. Mám tady tašky od značky Morer. A to je prosím vás italská značka, která je z Verony. Oni vlastně od srpna jsou nově u nás v pařížské, mají tam butik vlastně místo Red Valentino, jak bývalo vlastně úplně na začátku, jestli víte. Myslím si, že je to ulice Majzelova, jestli to říkám správně. No a tam vlastně mají teda butik, kam já jsem se zašla podívat, protože Italové prostě umějí ty bundy a celkově zimní věci naprosto dokonale a hlavně jsou neskutečně elegantní, jakože já jsem nevěděla, co dřív si vybrat, protože to jsou tak krásné věci. Pokračujeme v unboxingu. Přišla tady ségra a další tu máme tuto tašku. Původně jsem si chtěla vybrat bundičku nebo nějaký kabát a zkoušela jsem si tam několik krásných věcí. Ale potom jsme vybrali vestu a k tomu mám ještě takovej svetr, takový rolák. A je to krásný set. Ona, paní prodavačka, říkala, že i tak je to hodně teplý. Ty bundy všechny jsou péřový, ale jsou neskutečně lehoučký, ale zároveň prý hodně zahřejou. Takže to si otestuju. A navíc my jsme celý ten outfit poskládali kvůli kalhotům, který jsem se tam vybrala, který jsou asi nejkrásnější, nejelegantnější kalhoty, jaký mám ve svý sbírce. Takhle to vypadá jako úplně jednoduchá vesta, ona to je jednoduchá vesta, ale vypadá neskutečně stylově v celkovém outfitu. Já jsem se to tam zkoušela, tak vám sem dám záběr, jak to vypadá. Tady mám ten svetřík, takhle pletený roláček, který byl právě tam nastylovaný už s tou vestou a vypadá to fakt strašně pěkně dohromady. Takový jako elegantní horský outfit, úplně mi to evokuje. Já se podívám, co se tady kalhoty. Tohle byly kalhoty, které tam visely a jsou úplně poslední. A jsou elegantní, ale tady takhle u nohavic je můžeš stáhnout a jsou takový jakože tady volnější a tady takový jako víc stáhlý. A vypadají strašně dobře, jsou vlněný. Mm-hmm. Takže jsou teplý, jo? Jo, jsou právě teploučky. Mm-hmm. Jsou fakt jako z vlny. A to je italská značka z Verony. A já jsem si říkala, že bychom se šli nebo jeli podívat i s Davidem do outletu ve Veroně, protože že jo, když už tam budem, tak tam mají tyhle ty outlety. To je skvělé. Je to právě. K tomu ty outfit, no to je celý outfit poskládaný. Ty už se začínáš oblíkat jako babička. Je tenhle outfit byl úplně jako babička. Jo, úplně jsem si říkala, že by se jí to líbilo. Jo, mega, má úplně podobný ten svetr. No jo, no, tak asi jsem babičky ta. Vnučka, asi to tak je. Tak jo, tak já jdu, tak pokračuji ve svém unboxování. Už to mám unboxovaný a teď to jenom jdu nacpat někam, ani nevím kam. No. Nevěřím, ale podařilo se mi zbalit a zavřít do těch tří kufrů. Původně jsem se nechtěla vzít teda tuhle velkou Diorku, ale nakonec jsem si ji stejně vzala. Takže já volám taxíka a vrážíme na letiště. Myslím, že chápete, proč se těším pryč. Nevím, jestli mě slyšíte. Jenom jsem říkala, že asi chápete, proč se těším pryč.
tlumáč a budeme vědět, jak to je reportu Facebooka. Mňamy. My jsme se rozhodli, že se teda podíváme do toho outletu, který je tady kousíček od Verony, to asi 30 minutek cesty. A jelikož je to kousek od Garda jezera, takže se budeme podívat i tam do městečka, který je tam blízko, a potom tam jdeme na večeři. Takže máme po práci a akorát jsme tam teď vyrazili. A je teda venku hodně takový, jakože já si myslím, že to je smog. Přítel říkal, že to je mlha, ale já si myslím, že to je spíš smog. A je to takový ošklivý. No, tak uvidíme, jak tam bude u toho jezera, jestli to bude hezký nebo ne. Peschiera del Garda. Peschiera del Garda? Yes, on the Garda Lake. It's a small town just at the end of the lake. It's beautiful. It's cute, yeah. Yeah. It's just that it's a bit foggy. Foggy. It's winter. Yeah, but during the summer it's better. Cute anyway. Let's explore. Yeah. Horror movie a little bit with the fog. Buon appetito. Appetito a te. Grazie. Dnes měl být ve Veroně. Dnes není krásný dnes. Dnes není moc krásný dnes. Jako prší hrozně moc. Ale blbý je to, že dneska měl být ve Veroně karneval, který se koná už asi od 14. století. From 14th century, right? I think so, not sure. Ok, yes, prostě hodně dlouho, ok? A dnes byl poprvé prostě za dlouhou dobu zrušený, protože strašně prší celý den, fakt jako od rána až do večera má pršet podle předpovědi. A jelikož jsou tam takový jako vozy s elektřinou, co mi vysvětloval tady David, takže se to zrušilo. Takže žádný není. Takže já jsem na to poprvé přijela, těšila jsem se, že to uvidím. A nic tady není, jenom tady práská někdo nějaký ty. No, takže my se jdeme podívat jenom na nějaký náměstí, kde by možná něco málo mělo asi být. Ale každopádně je tady spousta lidí, jezdí sem prostě lidi různě ze zahraničí se na to podívat, že jsou tady všichni úplně zbytečně, všichni tady chodí, ale nic se neděje. Takže ani na náměstí nebylo nic, hrála tam jenom hudba a bylo tam spoustu lidí a nějaké jídlo. Takže jsme se zašli podívat aspoň do muzea, kde byla historie, a zjistili jsme, že to je od nějakého roku 1541 nebo 2, takže od 16. století. Zjistili jsme, že to bylo vlastně i počas covidu,
kdy to bylo přesunutý asi nějak na léto, takže fakt to nebylo za poslední spoustu let zrušený. A bylo to zrušený jenom tento rok. About the carnival, something about this Nyoko. I don't know that much, actually. There is this main person. I don't know the history. Papa del Nyoko. You don't have to tell the history. No, no, but say what is, who is Nyoko or what is... I don't know who is Nyoko. Okay. Maybe they will not say anything because he don't know anything about carnival. He's no, living in Italy just from since he was born, Verona, but he don't know. It's Verona carnival. So it's just in Verona, this carnival? This one, of course. And it's different than the one which is in Venice? Which is in Venice, which is in the rest of Italy. So it's different because there are these masks, like big... Yeah, the way it is organized. Big cars and with the... Yeah. But you have also the carnival of Viareggio, which is big one. You have many cities in Italy okay, where they organize. This is a specific one. Yeah, every city has a specific one. Let's say that the one from Verona is one of the most, let's say, old and historical that there are in Italy. So it's very, very important, and people are very much inside this event. I mean, the carnival in Turin. What is really caring? Yeah, in Verona, that is the main event. They wait in the world here. Okay. And today was like that. This year. Yeah. I guess they will be reorganizing, in my opinion. Hopefully in summer. Yeah, maybe. Where we will be in Italy, so we can attend. Yeah. But you just. Important. But what you were saying? How many people were planning to go? 3,000. 3,000 people, also from Brazil. Yeah, 3,000, just the people participating actively with some masks or with prepared, let's say, show. But then, of course, then, so many people, like tourists from abroad, they are coming to see it, from abroad, I don't know, but I mean, from Verona and all the... We heard UK people. Yeah, but I mean, it was a bit quite empty yesterday. I don't think there are a lot of people from abroad coming. But from the region, everybody is moving to see this event. So it's really I was coming from Czech Republic. To see it. Okay, and nothing. Next so time. Maybe next year. Yeah. Or maybe this year, another day. I guess they will be recovering. No. It's too important just to cancel it. Ooh, Czech guy. Really? Of course, Czech people are going in every weather. My jsme právě na cestě do místa, které se jmenuje Folgaria. Jsme tady zaseklí na silnici, protože jsou tady úzké uličky a je před námi nějaký autobus. No, každopádně prší, je mlha a my jsme chtěli jít lyžovat, protože tady je takový jako středisko menší, ale který je právě blízko Verony. Takže máme takový hezký apartmánek se saunou, takže jsme říkali, že aspoň si užijeme hezký víkend právě v tom hezkém apartmánu a lyžovat. Jako vzali jsme si lyže, vzali jsme si všechno vybavení a uvidíme, jestli, jak se třeba zítra trošičku vyčasí nebo ne, ale spíš asi ne, ale radši jsme si vzali. Takže... It's pity pity! It's pity. Yeah. My jsme právě dorazili na apartmán a je to tady úplně nádherný. Takováhle kruhová postel. Tady máme krbík fejkovej. Vana. Sauníčka. A koupelna. Apartmán je úplně nádherný a ještě jsem vám chtěla ukázat, co jsem ulovila ve Veroně, protože jsem tam objevila takovej vintage shopík, kde mají ale značkový věci. A ve výloze mě strašně zaujal kabátek, tenhle ten. Ale je to velikost 44, já jsem se vyšla vyzkoušet a byl mi takovej jako větší.
Ale pak jsem nad tím přemýšlela a zjistila jsem, že ho asi jako nutně potřebuju. A navíc měli na všechno 50% slevu. Je to teda značka Sportmax, což je značka od Max Mary. A takže prostě kvalitní, krásný kabát. A byl... What was the price? I don't remember. 80 euros. 80 euros. No, but before it was... was 160. 160 and it was in sale. Takže to bylo za 80 euro. A akorát se hodí přesně teď konst na hory, protože teď jsme sice tady, ale ještě pojedeme do San Moritz, takže jsem si říkala, že by se to úplně hodilo do takového mountain stylu. Je prostě takový jako volnější, jde to vidět, ale třeba rukávy mi jsou akorát. Tak jsem si říkala, že asi jsem ho prostě na mě potřebovala, hlavně za tu cenu, se mi to zdálo fajn. Takže je můj. A ještě, když už jsme tam byli, tak jsem tam koukala na tyhle ty potíčky. Shodou okolností jsou ve stejném tomhletom leopardím printíku, takže jsem v mojí mob vibe éře asi očividně, ale měli tam i od Dolce & Gabbany tohle ten print, prostě měli tam toho docela dost. A tyhle ty, to jsou prosím vás Prada sandálky, nebo lodičky spíš. A jsou teda jako nošený, jde to znát, tak za 30 euro jsem si říkala, že to je skvělý. Původně stály 60, ale protože tam měli tu 50% slevu, tak byly za 30 euro. Takže. A navíc jsou ve 36, jako 36,5, ale zkoušela jsem si je a jsou mi docela v pohodě. Takže to byla prostě, čekali tam na mě, stejně jako ten kabátek a jsou moje. A určitě doporučuju, pokud budete ve Veroně, taky do toho obchůdku mrknout. Jmenuje se Grazia. A říkám vám to jenom tady na vlogu, protože vás mám ráda a pokud pojedete do Verony, tak se určitě podívejte, protože na to, jaký tam měli hezký věci, třeba i ty Dolce & Gabbana lodičky byly ještě v lepším stavu, než jsou tyhle. Měli k tomu i krabici a byly za 220 euro. A když tam měli tu 50% slevu, tak by byly za 110 euro. Takže jsem i trošku přemýšlela, jestli nemám koupit ty, ale byla to 38, takže by to bylo vyloženě na nějaký resell, protože věřím, že by se dali prodat i za víc. Takže pokud byste fakt někdo si chtěl koupit nějaký jako vintage krásný, třeba i luxusnější kousky, tak rozhodně doporučuji tam mrknout. Nebudu to gatekeepovat, takže buďte rádi, že vám to tady říkám, protože jsem říkala, mám to vůbec sdílet, protože vy vykoupíte ty hezký kousky, ale jo, mám vás ráda, tak běžte se tam mrknout určitě. No, takže mám radost ze svých úlovků, úplně se tady hodím ke krbu a dřevěnému a s mým kožíškem. A mám z toho strašnou radost. But you don't like it, right? What I don't like? The coat. It's a bit big. I mean, it's big, but it's fine. No, it's, I mean, doesn't look bad, huh? It's just a bit big. Bit big. Maybe I will get it to some lady that will make it smaller somehow. Where Taylor would be able to arrange. Maybe. Or maybe I will be just wearing to some Moritz and then I will sell it. Could be. But I love it. Svetříky. Noi compriamo i maglioni. Noi abbiamo comprato i maglioni. Noi abbiamo comprato i maglioni. Noi compriamo is now, is present tense. Ah, ok, because I don't noi know abbiamo the past comprato sentence. Is in the past. Ok, then it's too advanced. I don't know that. Beautiful. I like it very much. It's very warm. It's beautiful. Yeah, it's very well. I will be wearing this one for dinner. And it's 80% wool. This one is very beautiful, very original look.
oblíkli jsme si nový svetříčky a jdeme na Véču. Cute! So what do I have? Kanéderny. Tell it. Kanéderny. Okay, that is what I have. It's typical from Trentino. Typical from Trentino. Kind of gnocco, but it's not a gnocco, so I don't looks know. Looks like a knedlik. And this also looks like knedlik, but it's something gnocco. Else. It's gnocco. Yeah. It's typical gnocco, just a little bit bigger, maybe the shape. Okay. Interesting thing is that we have inside ragu. Yeah, ragù di lepre, and the cheese is called puzzone di Moena. Puzzone, puzzone. Means which is stink. Stinks, smells yeah, somehow. Yeah, smells very bad. But badly, puzzone. So stinks, yeah. Puzza is to smell bad. Puzzone, it's to smell very bad. But does it smell bad? No, I think it's smelling good, it's bad, it's cheese. Okay, then buon appetito. We are leaving. No skiing. Sice už neprší, ale je furt hodně velká mlha a stejně celý ráno pršelo celý večer, takže jsme si říkali, že ten sníh bude hodně takový rozčvachtaný a nebylo by to dobrý. Škoda. Takže chtěli bychom sem někdy příště ještě jet, protože je to tady jinak hezký podle mě na lyžování, tak snad někdy.